Tady čau lidi, dneska je to video z Memplexu a dneska jsem tady s Máťou. Čau. A zahrajeme si Team Skywars. A jdu si otevřít Česku. To nikoho nezajímá, všechny zajímá, že moje pára smrdí jako zkažená ryba. The mythical treasure, pojď. Dělej. Kde jsi? Tady nahoře. Pojď mi rozdít. Tady jako bůh. Tamhle. Co? Dík. Cože? A kde jsou další děsky? Můžeme aspoň jednu. Ne. Brnění fakt nemám. Hele, diamanty! Ne. Enderperly, brnění. PvpXX, Laker XX, takže si stáhnu. Pojď za mnou, rychle. Co to kurva je? Dělej, jdeme do zombie guardianu. You collected super throwing TNT. A máš to nube. No. Řisis, tady ty věci extra vyspadly. Já si koupím všechny kity. Fire, OK, fire mám. Air mám. Kolik máš žemu? No všechno mám. A teď metal, já si vezmu metal, protože jsem mental. Ježíš, to je zalagovaný ten Mineplex, tady už nikdy hrát nebudu. Jak jako zalagovaný, jako VPC nebo? Ne, já si jdu vypnout shadery. Non-tipy. Jak jsi mohl? A najednou mám 500 FPS, ty vole. Takže kvůli lagům jsem si vypnul shadery a najednou to vypadá hrozně líp. Já si uvařím tyčkou, jo? Co děláš? Kde seš tykou, jo to? Tady, vole. Kokote. Já si uvařím dřevěným mečem jako největší tuk. Ne! Sračí! Aha, už jsem to udělal. Jsi zgý. Co ty seš? Takže jsme další aréně. Já teď stojím na semínkách. Jebička, si vytěším chleba. Ne, já to radši ukradnu česky, aby se nic necítil. Sekundu, ty... Když jsem se chtěl sebrat, vole, jenom chleba a rohlíky. To je, proč nejdeš nahoru? Ty zmrdne, kde seš? Na Česku. Nahoru na Česku jdu. A ona tam je? Ne, není. Hej, pojď zabydlíme se tady. Ale jak budeme snažit? Hej, pojď mu vojem a... Čím to dělá Firebušť? Jo. Tu piču. Oh, shit. Guest rest. Ale až za 40 sekund to můžu dát. Hej, kurva, dělej bloky, nemám bloky. Já si třeba chci podrbat na koulích někdo, prdele, vole. Tamhle. Co to dělá? Běž. Kurva. Ani hovno nebudeš mít. Co? Hej, tady už někdo šmátral. Myslíš? Jo, byla prázdná česka. Jo, to je další prázdná česka. A tady... Nic tady není, tady v té čestce nic nebylo. Cipy. Hej, bacha. Tak dík. Já si drbu na hlavě. Hej, povedeme za... Tohle, kurby, já. Hej, tady je nějaký Tenoto Master XX, tak já ho zabiju. Ari, Tenoto Master XX. Oh. Jejda, popisku, já jsem zase byl ghosta. Ty jsi ho zabil? Ty jsi někoho zabil. On ti vybíral čestku. To je jako kdyby si nakupoval v Lidlu a někdo by ti vrazil tu výhodat. Tohle nepotřebuji. Ty smrde! Co jsi sebral? Ne, ty vrátím odpadky. Ne, chci to. Jdi pryč. Oh shit. Mrdám, sedí umejt, vole. Sama sedí umejt prase. A Jiřon Svor. Je tady, banana TV. Co ty jsi? Já jsem ho pochopil.
já jsem tady zaseklej. Hej, eso si. To je spíčenej leknín tohle. Jo, to se mi stává taky, jak já se jdu posmívat. Kde seš? No, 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 koukejte na ně, jak se tady smějí. Jak je zaseklej, uvízíš, jak je nevíš. Sadmesus. Jedu za tebou. Ne, tak ne. Jsem sám na věky. Legenda praví, že už se z toho lekního nikdy dostal. Magnet, čum mám magnet. Co ty smrde? Jo, ty jdeš na jiný čistky, tak to ne, to bychom si nerozuměli. Kde je ta druhá čistka? Tady. Čistě bríky. Ty, tak to ne, vole, tady. Jak se sem vylezl? Tak si to užij, no ty lakomče, lakomcej. Lakomče, lakomce. Já nevím, jak to povídat. Pak já dělám ice break. Ne, a to ty vole, bys měl říct, já se tam tady nedostanu třeba, ne? No vole, díky, že jsi mě tam pustil, kámo. Ne, tyhle čistky. Mě ještě naspátek, ať se můžu přijít. Udělej mě naspátek, dělej. Ne, já se koukám, jestli tady nejsou vybraný čestky, jo, jsou. Tak já se posouvám dál. A jak se to používá? Magnet, hej, vole. Dělej, pojď sem. Počkej, ještě 7 sekund. Tak si spíš. Na zmrde. A dělej, běž, běž. Tak to bylo děsný, jak mé chlupy. Jaký by ti se u nás voholil? Maga! On po mně hodil TSM. No, co, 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 co? Rik. Umřel jsi? Jo, umřel jsem. Já tak. Takže čau, doufám, že se vám video líbilo, když tak dejte like, odběr. A dejte Maťovi sub. A dejte Maťovi sub.